sramo úplně, to je bude mávat. Kamaráti přišel Patriku, pozdravo. To je vpravo, ten vysoký. Dívej. Mě by zajímalo, co on si může psát. Nevšiml si, že ta jedna síť je praskla. Simon hraje stopera, ty vole. Thank you.
Tak ho zničil. To je zase Petr, že? Čo je vždycky na zemi. Bo. Hej, ale dneska nebyl na zemi, že? Vlastně nehral. Blik. Nehral. Ani Šimoník. Mucha mě kusla. Ne, jak, řekni, jak to může pomezní s tama vidět. Jak to může s tama vidět, řekni. Že to nemůže vidět, vole. Ty vole. Vole roh. Vláte, vole.
stanout baterii, víš? Ty vole, ten Kinta dojde, to je hodina. Co nesmí padat, dobrý gol. Ještě balonek, no. Takový gol, ty vole.
kouřeň. Medic, drogba druhý. Dívaj, Bore si vytáhl tričko dnes. Vypadá remeč. Ruka? To je o to oči. To tu nejde dole. Tak ale taky už není nejmladší chlapče. Mladý bimbák na plac. Glume! Jsi sem, ne? Co je? Dano Želenov, že? Nechtěl si jít na to. Já ho Dano šlu. Poslouchaj, co si mu mám zubří? Jsi tam s ním? Co udělal? Oblul aspoň doktorovi ne- ten? Se dvěl zub. Já jsem si první myslel, že si dělal oní prdel, že máš za rameno v prdeli. Říkáš, jako měl úplně. Já říkám, že jako měl 14 dní zpátky, ne? Jako na sníha tam pamatuju, ale že pane, jak se tady... Jako ty jsi byl tam, kde jsi byl lepší tím, ne? A tady já, ta samá doktorka tam byla. Já, nevěděla, ale... Takže ne? To bylo, že je, ne, jako mladá dala. To bylo, dala že tam pane Kupí, že byste tady byl teď nedal, my říkám, no dva týdny zpátky. A nalazovali. Ne, oni chtěli vidět nějaké údaje, ne? Jaké údaje? Vyměně. Za to narozené, to už je tam jelo. A to stojí babuky, šaha, my jsme to věděli. Už poprvní dobrá, teď mě už nalazovali. Uj, a co, obečas? Pořádně? Já to napsal na mě. Říkal jsem to horší. Však on nechodí po zábavách, jak... Ty nechodíš po zábavách, vole, Genténa. No, to je můj brácha, jsi počuní? On tě zbije. Ty oslo, že to jsem jí. Jak to, že ne, vole? Já jsem tě podcast, že jsem to slyšel metro od tebe. Víte, jaký byl? To byl fakt Víte? Jako je tu dost lidí, no? To by to asi plný dům, ne? To byla sranda, kdyby došla baterka jen ta. Tak mám zápis. Byla kontumac. Co chci chcát? Já bych musí točit a chcát. Já jsem tam jdu. Dělej, jdu chcát, ne? Tak já to nevím. Tak si něco klub srdce, nebo si tam moc jde a... Dělej, ale toč to fakt, vole. Jsem byla na vlastně na konci. Až to? Co mám prvý, ty vole? Radím. Kde jsem se boru?
dáváš úplně hovno, když natáčáš. Že má hlad, že bude ně hlad, nekupu si hranolky, vidíš. Dobře. Tome, jakou máš teď milenku? Co? Jakou máš milenku? Pozdravím tvoju. Tak si ujem. Já jsem to říkal hned tomu. Reně je teď zamilovaný, víš? Tady se volí ostří a sekáč.
kdo Vítě ten gol. Dával to Vítě. To gol má tášo na daleko. Vítě do toho zaku. Jakože mu to snadí. Pizděn zazjeban. Hnanda a boxe.
času, vy? Pokud v pohodě ty debile. Já vím, že v pohodě. Co bude hrát ty balky? Máme do Ameriky, nebo do Anglie, nebo do Ruska. Tak? Mhm. Mně to přijde, že ta Jurlinka to přišla nám odchodit do balky. Když to vidím, když zatím. Když ještě Plšek dělá. Dominik. Vavrys. Hej, Vavrys! Dělej, tady je tebe, David. Rozhovor. S největším alkoholikem z Vlachovic. Rodina Klobásek. Vavro. Má slunce je také ve Vlachovicách smáží se tlustý. Jo, měl bys. Prý se rozhoduje v úterý, slyšel jsi to? Co? Že si dneska Ačko měl, tak to rozhoduje v úterý. Postup. Jo? Já nevím, co? Točím, co se ty lůj? Co točíš? Tady, jak je balón, ne, vole? Já netočím tebe, ty zase. To už chceš? Sýr, že dva bratři teplý. Rian, co se dělá na té půjtě, přiznaj se. Přiznaj se, dělaj. Já jsem tě nepotkal na půjtě. Reňu, nebo nepřítel ani stěna. Reňo, co jsi dělal na půjtě? Potkali jsme se? Nepotkali, že? Za tři dní, ale já se ptám, kde je Reňa, bol. A i tvojho brata jsem potkal. Potkal jsem, u kolotoča byl tam ohlý, vole. Nebyla ti zvídal se, jak aby Honza Šuráňu nešel na záchod, vole. To mě asi, vole. Že si tak si Honza ho zabil, vole. Ale ty kakecím, vole, ty ten kakecím. Ty jsi tam nebyl, ochu, já jsem u toho stál sám pokca. Že já mám nepoužité nadobíčko, vole. Že si vole, že si spolu. Že? A půl milion na účtě, Kristýno. Říkám, Honzo, běží něco koupit a řekni, že má pěkné vlasy. On za ní přišel, vole, chytrý vlasy. Kristý, máš pěkné vlasy, tak prý zdvihl. Je, vole, ke si nudné. Přetáhnu, že jsi za postupy, vole, že tady budu točit, že za příspěvek z kraje, říkám, ochu, neexistuje, vole. Že budu dávat jako na tom, že jsi z kraje, vole. To si Vladě trošku požere. Danieli, dej jdeš? Na klobásku. Pro segru? Dej jdeš? Kdo na klobásku? Člověk se žere tak 20. Když víš, že žere po cestě? Jo, to je balón, nevidím. Hej.
Já nevím, já to nerozumím. Sej. Máme pěkné hřiště, ale pak se pochválí. My? To zlepšilo jak svině. Balonek z hodinu. Třetí, co má u balón, přes půl. Alkoholik? Tak ani jeden dobrý balon. Je nějak půjde tam. Hanci Zikran? Luka! Na ty nedáčeme dobrý základ. To nemá výhodu, to je strašně pohyblivý. A mě se jde strašně slou. Ti nenáhrání. Ale to dělá ten dorost, víš? A tady tam už se to nedělá. Jo, ale na to dělá jeba. Ty vole, dívaj, to je kicks. Simone. Ale on je profík, on to je na něm vidět, vole. On ví, co má udělat. No není, vole. Ví, co má udělat, je to profík. Nehoní. Neví na ně pivo. Musí jak jen bečky. Tak, to je znova. Dívej. Jedno z těho peca je zase kakou. Už jde tady Milanem, dívej. Hej Daniel! Popal penaltu.
dneska šli vole na ferne. A šíli, že si tě jdu Co nefandíš s nima? Všichni